Tak jo lidi, máme tady opět další opening. Čau, já jsem Jiník, vítám vás u nového videa, dneska je tady opět nový video z hry Clash Royale. No a v dnešním dílu to bude celkem nabitý. Si koupím 1200 gemů na to, abych mohl proseklovat truhly a nazbíral tak poslední truhlu do našeho openingu. No a potom jsem už jenom hrál, dostal graveyard z crown chestky, zase hrál, pil vodu a hrál. Tak jo, naše giant chestka už je teda připravená, no a my se teďka můžeme rovnou pustit do samotného openingu. No a jako další věc jsem se tady pro vás připravil draft chestku z Master 1, takže jdeme si ji rovnou otevřít, máme tady hnedka 5075 goldu, 100 betů nebo 100x Royal Gianta, vezmu toho Royal Gianta, 31x Barbarian Hat nebo Tombstone, tady to bylo hnedka jasný, 94 Flying Machine, tady vezmu 25 golemů a je tady legendární karta lidí, máme tady první legendární kartu v dnešním openingu. A je tady teda Miner nebo Electrowizard, to myslím si, že bylo úplně jasný. Tak lidi, začneme tak nějak zlehka, takže otevřeme si hnedka na začátek první giant chestku. Doufám, že nám tam padnou ty Rascals, protože by se opravdu hodili. Máme tady teda 1000 goldu, máme tady 1x Barbarian Barrel, Teslu, Miniony a jako poslední rareku tady máme Dart Goblina. Schválně mi teďka můžete napsat dolů do komentářů, na jakém levelu máte Rascals vy a kolik si myslíte, že z dnešního openingu padne legendárek. Máme tady hnedka další giant chestku, takže tu si otevřeme za 71 gemů. Je tady zase 924 goldu, 53 šípů, 79 ice spiritka, takže zatím tady ty Rascals nemáme, 114x fire spiritka a poslední rarky je tady 62x furnejska, kterou už tady máme na levelu max, takže jsme dostali 3100 goldu. Radši bych tam viděl 62x minipeku, ale aspoň něco. S tím, že máme tady teda ještě nachystanou giant chestku z questu, takže tu si rovnou taky otevřeme. Dneska tady těch giant chestek jako celkem hodně, takže zase 924 goldu, 8x elixir kolektor, 16x battlerem, 247 mortarů. Mortar se vůbec nehodí, protože ho nikdy nehraju. A 37x Dart Goblin. Tohle to by byly všechny giant chestky, s tím, že ještě tady vybereme samozřejmě všechny tyhle ty questy, abychom si mohli otevřít i tu gold chestku. To už je v našich openingzích taková nějaká klasika, takže máme tady gold chestku a máme tady 306 goldu, myslím si, že tady ani nic zajímavého nebude, ale padly nám tady Rascals, jo, ani z jedný ty giant chestky nám nepadly, ale z gold chestky ano, wow. A jdeme si otevřít další bedny, co tady máme nachystaný. Máme tady ještě konkrétně teda 2x magical chestku, s tím, že jsem se rozhodl, že si v shopu koupím za těch 250 gemů ještě jednu tu lighting chest. Zbylý gemy si nechám na nějaký turnaje, challenge a tak podobně. Tady už je celkem větší šance na legendárku, každopádně uvidíme, jestli se nám ji podaří získat. Je tady teda 1320 goldu, 2x skeleton barrel, 19x minion horda, goblini zatím teda máme samý common karty. Další komonka, rarka, epiky a máme tady legendární kartu hnedka v první magical chestce, takže lidi, co to bude? Klasický low budget efekt, nesmí chybět. Máme tady jednoho elektrovizarda, který už se teda blíží pomalu na level 4 a celkem mě překvapuje to, že třeba elektrovizard, kterýho jsem snad nikdy nekoupil, tak ho mám prostě stejný počet jako logů a minera, který prostě sbírám, snažím se kupovat a tak. Jdeme si otevřít další, tady tu magical chestku. A kdyby nám tam padla druhá legendárka, tak bych se vůbec nezlobil. Každopádně mohli jste na začátku vidět při tom, co jsem cycloval ty bedny, tak mi dokonce padl i graveyard z gold chestky. 1320 goldu, 7x Royal Giant, 2x Flying Machine, skeletoní a Zep, ano. A bude tam ta legendárka. Není tam legendárka, takže máme tady 14x elixir kolektor a jako poslední tady máme 5x baby dragona. Tohle to by byly všechny čestky, co jsem tady měl nachystaný z tohohle openingu. Každopádně jdeme si teďka ještě koupit lightning čestku. Každopádně kdyby tady padaly legendární karty a vy jste je mohli strajkovat, tak je to celkem dobrý. Každopádně máme tady 630 goldu, 103 rascals, takže to si hnedka beru. Tohle to nebudeme strajkovat. Elixir kolektor teoreticky bychom mohli a barbarian barrel, dobře. Nemůžu strajknout goldy, to by bylo taky celkem dobrý, kdybyste mohli prostě strajknout goldy a dostali jste tam nějakou kartu navíc. Každopádně zkusíme, je tady 5 strajků, takže vyměníme tenhle ten elixir kolektor. Mušketýrka. Mušketýrka je na max. Mušketýrka je na max, takže ji vyměníme mega minion. Dobře, pořád máme 3 strajky.
Zkusím ještě možná ten barel. Vyměníme instantně rage. Vičku, dobře, dám poslední strike na vičku. Prosím, je tam dvakrát Dark Prince, ta vička by byla lepší. Každopádně máme tady 103 rascals, což znamená, že si je teďka hnedka můžeme vyupgradeovat na level 7, takže každopádně, co se dá dělat. Lidi, teďka si v rámci tohohle openingu dáme ještě jeden rankový zápas a vy hnedka uvidíte proč. Každopádně jdeme se pustit do tohohle zápasu, jdeme ho vyhrát, jinak to vlastně ztrácí smysl a jdeme si pro tu naši výhru. Je proti nám level 13, máme nachystanýho minera, takže ho pošleme hnedka rovnou doprava. Vidíme, že tam teda má lighting. Položíme teda guardy dozadu, mám tady nachystanýho ještě Hograider, který ho pošleme do útoku právě teďka. Mám tady i lock, takže ten zabije ten Goblin Gang a Hograider je na věži. Bude tam alespoň jeden hit, nebude tam ani jeden hit, dobře. Takže položíme takhle zep. S tím, že čekám, že na tu furnesku pravděpodobně půjde nějaký ten lighting. Máme tady i nějakou value na lock, protože tam teďka vyběhnou ti spiriti, takže tohle to se trošičku vyplatilo. A takže položíme obranou mušketýrku, která zastaví tyhle ty spirity. Každopádně je tady další lighting a my teďka jdeme hnedka Miner Hograider combo doprava, vyhodíme semka lock. Prosím, hoď tam ten Goblin Gang, a on hodil takhle schválně na bok. Každopádně Hograider tam dává nějaký ty 3 hity a nám se teďka zase vyplatí útočit doleva. Vím, že tam má ty barbary a proto teďka úplně nechci útočit, ale hodím tady takhle tohohle minera. A Hograider zastavíme klasicky minipekou, hodíme sem kalok, takže by ten Hograider nemusel dát ani jeden hit, prosím. Dobrý, Hograider jsme celkem v pohodě zastavili a nalevo to ten miner jako docela čipnul. Mušketýrka by se měla postarat o tuto tu furnejsku a my bychom zase mohli jít lidi nějaký útok doprava právě teďka. Nebude mít elixíry, ale my taky nemáme elixíry, každopádně zastavíme to, bude to, co to bude, prosím, pojď. Je to tam lidi, máme tady vyhranou hru, tohleto bylo dost těsný, každopádně máme tady bednu. Každopádně je tady epická bedna, za kterou ještě utratíme 72 gemů. Máme tady dvakrát Barbarian Barrel, čtyřikrát Golema, Exika a jako poslední 9x Mirror. Tohle by bylo pro tohleto Clash Royale otevírací video všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo, budu rád, když tady dáte like, komentář, odběr, můžete video sdílet. No a já se s váma loučím a zatím čau.